Pa. I'm loving it. Ahoj jeden, moje jméno je Jonáš, mám na sobě parádní outfit a doufám, že na tohle video se těšíte tak jako já. Jak jste určitě pochopili z názvu videa, bude se to týkat dneska toho, že budu vyhlašovat výherce soutěže o tyhle ty dupačky. Na fandění, na válení, na doma, k olympiádě, odkoli, ode mě, pro vás. Bohužel, jenom pro jednoho z vás. Já vím, nejsem úplně štědrej rozdávač dárků, ale pokud se na to kouká někdo, kdo by je chtěl a nevšiml si mý soutěže na mém Instagramu, tak to znamená za prvý, že nesleduješ můj Instagram, takže to naprav, a za druhý, že nemusíš být smutnej, smutná. Sleduj na Instagramu taky Coca-Colu, budeš mít odkaz na jejich Instagram dole v popisku, protože oni každý den soutěží o jedny tyhle dupačky. Takže pokud to nevíde právě dneska, právě tobě v tomhle videu, tak přeju hodně štěstí při dalších soutěžích a pokusech na Instagramu Coca-Coli. K věci. Proč o tom točím video? Je to jednoduchý. Přidal jsem fotku, soutěžní fotku na svůj Instagram, kde jsem vás vyzval, ať píšete odpovědi na soutěžní otázku, jednoho z vás vyberu. Trochu se to zvrhlo. Zvrtlo? Zvrhlo? Nevím, co je to správný slovo, tak jako tak. Prostě se to zvrtlo, nebudu vám lhát. Čekal jsem nějakých 500 komentářů, že udělám doma v klidu stream na svém Instagramu, vyberu tam někoho z těch 500 lidí, ale kámo. Mám tam 15 000 lajků, skoro 2000 správných odpovědí a říkal jsem si, fajn, to si asi říká o tohle video, protože ty lidi na to budou čekat, budou chtít vidět, jak jsem to vybral, proč jsem vybral zrovna osobu XY a ne někoho jiného. Pojďme se na to podívat. Teď se vnáší šoupni do pravýho spodního rohu, ať lidem ukážeš ty komentáře. Tady kolem mě vidíte soutěžní fotku, mám tady nahraný všechny komentáře a jdeme na to. Rozhodl jsem se, že to udělám formou, kdy budu scrollovat nahoru, dolů, zastavím se na někoho, ukážu a tomu potom napíšu direct message, jakože gratuluju, pošli mi adresu, nechám ti poslat jedny dupačky i pro tebe. Hodně štěstí všem, jak jsem říkal, komentářů je tady spousta, jdeme na to. Jsem trochu nervózní, protože si říkám, těch komentářů je fakt hodně a jak jako správně mě vybrat toho výherce. Je to složitý, prostě nebudu vám lhát, každý by si zasloužil už jenom jako tou svojí aktivitou. Navíc nechci se tam úplně koukat, abych nebyl jako ovlivněný, že teď to zastavím a nevěděl, v jaký jsem části, jestli jsem moc nahoře, moc dole. Taky to dost kecávám, co? Stačilo udělat párkrát nahoru, párkrát dolů a bylo by to. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Kde mám myš? Nejste připojení k internetu. Nine! No nic, mám to nahraný, Lucinko. Jo, dáš, hoď se zpátky na svou obrazovku. Jsem zpátky. OK, to byl trapný for. Trochu mě můj počítač vypekl. Mezi tím, co jsem odešel a vrátil se, odpojil se od hotspotu a teď, když jsem chtěl rozkliknout profil výherkyně, tak se to úplně nepovedlo. No jo, žádný internet, Jonáši. Gratuluju, máš to všechno skvěle vymyšlený. Tak jako tak, tobě gratuluju, posílám ti dupačky, ozvu se ti do direct message a vy ostatní nebuďte smutný z toho, že jste nevyhráli. Jak jsem říkal, sledujte Instagram Coca-Coli, protože každý den tam soutěží o jedny tyhle dupačky. Já si jdu připojit tohleto k internetu, jdu nastříhat tohleto video a jdu napsat výherkyni. Pokud chcete víc soutěží o víc takovejhlech věcí, nejenom takovejhlech o cokoliv, dejte mi do komentářů. Vidíte, jestli vás soutěže baví. Já doufám, že jo, protože jestli někoho nebaví soutěž, tak sakra. Co už by ho dneska jinýho mohlo bavit, než když vám někdo něco chce dát úplně zadarmo. To je prostě skvělý. Teda aspoň doufám, sakra. Díky, že jste vydrželi koukat na tohle video. Doufám, že vás aspoň trochu bavilo. Nebuďte smutný, pokud jste nevyhráli. Držím palce v dalších soutěžích a vidíme se třeba někdy příště. Jo, a krásnou neděli. Ahoj všichni.